Yes, máme bonus, dámy a pánové. Let's go. Jo, takže tady gamblíme, už to chápu. Takže my chceme, aby nám mizely ta levá strana, logicky, že jo, tam jsou h***a. Na pravý straně chceme, aby nám to zůstávalo. Takže to, co teďka vyberu, tak to nám zmizí. Krása. Krása, krása. Tvrtý sloupec druhá, takže tahle prostřední. GG. No nic. Kurva. OK, je to 2-2. Multikrát 2, otočení zdarma 10. Je to dobrý nebo ne? Vezmeme to, nebo jedeme dál? Já ten bonus chci vidět, hele. Nejdřív to vezmeme a potom klidně můžeme gamblit dál. Já se na ten bonus fakt chci podívat a mít nějakou šanci, že z toho alespoň něco bude, OK? Měly by padat sticky wildy, jestli se nepletu. Takže jsem rád, že padaj. To je bomba. Tak, první. A tam bude chodit po plátně, že jo? Přesně tak. Víc wildů, ale. Takže klasika, no. Padne bonus na novince, ale hodí nám Big Win. Hodí nám Big Win, dámy a pánové. 195 korun. Crazy. Ten bohužel není sticky. Jo, je dokonce. Oj! Oj, oj, oj! Hold on. Krát 4. Máme tam 4 wildy jezdící. Kámo, škoda, že se tady nepřidávají free spiny. Dobrý, poslední spin. Nějak normálně se srovnej. Co to je? Kámo, to by se dalo považovat za dead spin, ty vole. Kdyby byli normálně seřazený, tak to je crazy. 5 wildů, kdyby udělali linku, kolik by to bylo? No hodně, liter minimálně. Je tam oficiálně, ale. Yes! OK, nový druh Big Bass Bonanzy. Změna je v tom, že... Kámo? Že linku rybářů máme dole, jakoby. Neutíkej. Hezké. Pozbírá ty 3 kila, nebo ne? Tu zůstává. Dobře, nevím teda, jak tu hodnotu pozbíráme. Zajímavá funkce. Ale double rybář, to se mi líbí. To každopádně. Pokud už přetejká. Možná musíme naplnit. Pěkné. Zlatý to se bere, myslím. Dobrá. Takže hledáme zlatýho rybáře. Let's go. No jo, tam už není místo ani. Ještě jednoho? Dobrá. Zatím jsem spokojený, chybí poslední rybář a ještě nám zbývá kolik? 5 spinů? 4? 4? Je to tam, double rybář dokonce. Let's go. Tohle se zatím vyvíjí velice pěkně. Prosím, pokračuj. Dalšího rybáře. To má velký potenciál, kamaráde. Dej ještě 2. Pojď. Hezký. Je to maximální výhra. 10 000 x. OK, za mě dost dobrý povedený začátek. Momentálně máme výhry vynásobené 2. A na postoupení do dalšího stage nám chybí pouze 2 Olafové. Což z 10 spinů zas nezní tak složitě. Kámo, kde je rybář? Kde je rybář? 2000, ty vole. Ou, prosím, zlatýho rybáře, prosím. Kámo, doruč to. A nebo aspoň toho normálního, ať to teďka nechcípne. Pojď, more, na co čekáš, ale. Come on, rybář. Jasný, no, takže to chcípne, jakoby. Klasicky, jo? Mi chci říct, normální skript na bonanza, nic novýho. GG. Konec, asi jo. A tak pěkně to vypadalo a zase vyhraju mé schnilý 300, ne? To je joke. No ještě, dobré. Ale jakoby není to dobré, ale pokud padne další, tak to bude nice. Prosím, dej ještě rybáře, prosím, prosím, je to dost důležitý. Rybář, rybář, rybář. Ty kůňové na... Náhej. Jo, vyhra. Jednoduchý. Je to tam. Krása. Takže Bonanzo, poprosím tě. Lízátka, bomby, dobrý propojení, krásně to spoj dohromady, švestky, modrý. Kamaráde, to je škoda, no. Tahle bomba by se dala zužitkovat vhodně, líp se myslím. A Siri bych uvítal nejvíc, no nějakou bombu modrý. Hrozny. Not bad. 2 killča necelý. Ale pokračuj. Tak to je ono.
Tak to byla hodně velká škoda. Petardí. To je jo. Nice. Ještě trošku dej. Já mu to jsou plátna, že bych. Hrozny. Nevím co, melouny, nějaký zázrak. GG, poslední spin musí nasypat. Dolu ty valjamy. Ou, to stačí, to musí stačit. Ano, to stačí, jsme bonus, dámy a pánové. Tak, pojď do mě. Nějakou šílenost mi ukáž. Úplně brutální, ale. Jo. No, tak to úplně nesplňuje můj požadavek. V pohodě, dám těžší šanci. Velký čtverec. Aspoň něco. Zaplníme to kolo trošičku. To bude složitý. Zázračný valjamy. No, lucky wildy musí být. Fakt jako hodně zázračný. Jo, tak. Jako, on to zkresluje, protože 350 Kč jsme hrali ještě předtím. Bonus sám o sobě hodil asi 200. Škoda, no. A, že by. Jen přece. Prosím, dej ho. No to si píš, že tam dojede. Holka jedna. Tak krát deset, plátno, pláten. 5, 10, méně neberu. Prosím. Desítka? Jeď. Krát 3, GG. To je kolik? 600 korun, myslím, něco takovýho. A tak jako fajné. Plátno padlo. Já jsem spokojený. 350. OK, no. Dobrá tedy. Tak jo, rychlej kompas. Oj, plátu rovnou, já jsem říkal, že to nebylo všechno. A teďka tu desítku. OK, pošetřila si z toho, chápu, tak ji tam hoď. 10, 5, 3, zase trojka, no. OK, dejme tomu. Tak to máme za kolik? Litr už tentokrát, alespoň. Jedu, přesně. 600. OK. A padne ještě jedno. No, nechybilo moc. Tam hnedka tady. Musím se odskočit na pár sekund, takže prosím, dejte mi chvíli. Zatím hlídejte a kontrolujte, jestli náhodou nepadl bonus. Aha, co padlo, kámo? Sunset Pádio. Crazy, OK, takže já si musím odcházet, aby padaly max viny. Hezké. OK. Ty byl dneska nějaký šílený, ne, ten Lion. Co to je? Další megavin. No, úžasné.